Miloslav Švandrlík Kde je moje máma? Marek si na maminku téměř nepamatoval, ale s přibývajícími léty po ní silně toužil. Neopouštilo ho to ani v dospělosti, třeba že si vlastně neměl na co stěžovat. Jeho otec byl spolehlivý, svědomitý člověk a nikdy synovi neublížil. Staral se o něj pečlivě a snažil se mu nahradit matčinu lásku. Nikdy nepřivedl domů jinou ženu, ačkoliv se to všeobecně očekávalo. Dana Rutová, Markova maminka, měla na místním hřbitově udržovaný hrob, na který otec i Marek pravidelně nosívali květiny. Nikdo v něm však neležel. Šlo pouze o symbol veřejnosti plně respektovaný Dana Rutová totiž zmizela. Ztratila se z tohoto světa a žádné pátrání po ní neobjasnilo příčinu. Když byli Markovi čtyři roky, dostala Dana dopis z gymnázia v Olomouci, kde před deseti lety maturovala. Byla pozvána na večírek abiturientů a neodolala. Přála si spatřit bývalé spolužáky a také se chtěla pochlubit. Dobře se vdala, měla krásného syna a přitom stále vypadala na osmnáct, nebo v nejhorším na dvacet. Říkala si, že bude v třídním kolektivu hvězdou. Holky ji budou závidět a kluci ji s desetiletým spožděním začnou svádět. Vůbec nepochybovala o tom, že za září a získá palmu vítězství. Jenomže Dana Rutová do Olomouce nikdy nedojela. Zpočátku se to zdálo podivné, ale když vyšlo najevo, že od studentských let vášnivě ráda cestovala stopem a nedovedla si to odepřít, ani když už to dávno neměla zapotřebí, začínalo být jasno. Zejména, když se na silnicích začaly ztrácet další lehkomyslné stopařky. To ale nic neměnilo na smutném údělu Marka a jeho zdrceného otce. Museli žít bez hlavního člena rodiny, s pouhými vzpomínkami si nemohli vystačit. Otec se nicméně překonával a snažil se, aby Marek v ničem neutrpěl újmu. Přesto chlapec na matku nezapomněl. Naopak, čím méně si pamatoval její skutečnou podobu, tím více se upnul k její památce. Stále se na ní vyptával a v pubertě o ní začal psát dokonce páseň. Ačkoliv to bylo absurdní, stále věřil, že se s ní jednou setká. Otec mu to nevyvracel, mluvil o manželce velice hezky a vzpomínal na překrásné dny strávené po jejím boku. Byl to on, kdo inicioval postavení pomníčku na místním hřbitově. Marek souhlasil jen s jistými rozpaky. Stále věřil, že matka žije a jednoho dne se objeví ve dveřích. S pomníčkem souhlasil pouze proto, aby mohl na místo pětní památky pravidelně nosit čerstvé květiny. Tento úkol plnil stoprocentně ani otec se této povinnosti nevyhýbal. Ale Markova horlivost jeho snahu vysoko překračovala. Zájem o matku neochaboval, ani když Marek dosáhl plnoletosti. Začal chodit s děvčaty, ale nikdy se mu nepodařilo doopravdy se zamilovat. Stále své vrstevnice přirovnával ke své dokonalé matce, a tato srovnání dopadla vždy v jejich neprospěch. Sám za sebe by dokázal ze svých nároků slevit, ale jak by to vysvětlil matce, až se jednoho dne vrátí ze své dlouhé cesty? Ona se ale určitě vrátí. Otec začínal být ze synovi z nervózní. Přál Markovi normální klidný život, a věděl, že takto ho nikdy nedosáhne. Opatrně mu domlouval, ale výsledky byly zanedbatelné. Nikdo a nic nemohlo zastínit obraz Dany Rutové. Nepotřebuji žádnou ženu, tvrdil Marek Otci, a klidně se bez ní obejdu právě tak dobře, jako si to dokázal ty. Jsi a zůstaneš pro mne vzorem. Obětoval se s mne a spolu se mnou si zachovával světlou památku mé matky. Není důvod to měnit. Budeme žít spolu, jelikož nám to přináší pocit spokojenosti. Jenomže tohle nevyšlo. Otec vážně onemocněl a šlo o nevyléčitelnou chorobu. Blížil se neodvratný konec a otec umíral doma. Marek se o něj nesmírně obětavě staral. Když už nastávala chvíle rozloučení, zašeptal otec: Marku, není třeba, aby zhledal maminku po celé republice. Bylo by to úplně k ničemu. Chceš-li se s ní setkat, stačí, když sejdeš dolů do sklepa. Leží několik decimetrů pod zemí i se svým milencem s kterým chtěla utéct.